Hej, zase jsme u dalšího videa z Binge Dayu. No, tak já Binge Day taky. Já jsem tohle. Já jsem tady o to nemůžu nějak zničit, ale ukážeme si, ne? To už nikoliv pesky by někde jdu, ale to asi nějaká. Když se nám myslí, že ani jdu tam, no. To Moskvíč, jo, máte Texika, nebo... Máme si Texika, ale jsou úplně ty stejná úprava. Když se nám jenom byl. Tady pojistu. Je to takový auto, kde můžeme mít i jasný motor. Půjde ho zde. Ale i dveře. Jo, i kufr se otevírat. Je se to. Ty je to snědně. Teď shiftem. Je to shiftem. S kým skrýč? Pojíme. To se je takové auto. Tam, co se Takže tak se sníží, nebo i sníží. Tady koz, tím bude teklo drží. Jako, to záleží i pak i uvnitř. Dál, dál. Takže můžu jde. Sli. Můžu. Sliju. Nešel to, no. Jo, kde už zkusit pokutý zadátě, jsem se stal i Hudson Hornet. Jo, Hudson Hornet, ale čekal to, že je. Jo.
Tak když víš dva, co je. Jo. Tak jo. Hele, vyzkoušíme si to. Jo. Tak je to. Takže taxík. Já jsem vypil prvá věc. A si tady slyšejíš, jsem to tak utržím. Proč to dělá? Okej, ještě si vyžadal, co tak mám věli. A nic to nedělá. Tak kdyby jdou ten za nebo to co těl. Bum. Jo, tak kdyby byla slázen, že to by jo. Nebo. Teď je rozhodnu. Teď já je rozhodnu. Přímo tím se to mluví. Ué! Jak těžký se to hrát na stavu? A jo, tak jo, co to? Co není? Dobře, když si chávám to, že jiného jiného ře. Pět dožek. No stále, co to kvačuť. A jim už zaužijou. Keď? Aha. No to je to je pořád. Tak a jdem. Když to zničíme. Vale. To je zvěru. To je někde pomáčky se. To je zvláštní. Ty věře, prostě ustojí. Hej, to ustále, ty věře. To je co vážně. Chováš, to bych je. Tak men. Tak teď. Hej, co jsem to řekl? Je, a já ne, mám nový způsob. Zničit ty druhy. Ne. S kým dám noc. Co stojí?
ale jsem se jako peru. Asi. No, co to je? Zajíme si... To a... Ani že jiné jsou toho sajupy. Hele. To je to mafiánský. Mafiánský fort, vole. Mustang. Jako něco. Nic. Go. Musím něco to zničil, ale ne. Kde je ten trik? To je nic, ne? To je, zkusíme. Ona se všimnula i jak... To je už rád, tak. Jezus. Ale jo, tak vlastně nechtěl bych to pokumulovat. Může být? Víte, že? Může být takhle. Jo, ale on musí, že bude. Jo. Já si myslím. A ty, že musí? Nie. Co lidi dobře byli i takhle. Já nic. Říkat. Dá se říct, že tohle asi nic je. To jsou gumy, jo? Dobře. Tak ještě jedno. Dobře. Já se dostanu. Jo, ten furt nechce. On se já to ten jsou ti už takový damage, vole. No, konečně. Vole, jo, je tam. Tak pojď. Kvaj. Co? Kvaj.
Přijde se jako něco uvítat. Něco se uvítat. A tak to má tak určitě. Tak zvrátil. Okay. Tak jsme rychlostí. Udek fort, vole. Že již jsi zvenčil jim stole, vole. Co dá light damage, to je. Co mi dá. Co je, vole, jako velký damage, vole. Když se řekne, já bych jenom nesan, vole. Respawn. Já zvedu, že u té tohle nejsem nyní motor. Máte smůlu. U té toho tady nyní motor, ale je, ale nebudu to nebo. To je Mazdu. A Mustang. To jsou dva Mustangy, že jo. Ten starý a to je ten novější. Tak ty, jak bych se chtěl. To je jiný si jako bachám dneska zahrát na vodoj. A je pak jistnutý. Tak. No to je jistnám tak, je to modlý bavě, jo. Půjde něco tady s tím dám. Jo, je tady nemůžu vidět. Ale to... Jo, to jsem čímž větší, vej. Pusel jsem se tam takže jo, tohle bylo s nichostí už všechno. Takže to je u dalšího videa. Zatím. Aren't you proud? Don't try, baby, it's a long time. Tomorrow is...